Tady Separate Reality, 8 Cirka, Slavík, Jištěn, 82. rok. V údolní stěně jeho západního předskalí trhlinou ke kruhu, dále s párou, která proti nám mohutní převisk vrcholu. Úplně od spodu až nahoru, to je za 800. Nastoupí se od země a skončí se nahoře. Tak lezení v Ostrově mám rád proto, protože tady superoví lidi tady jsou, scházejí se tu dobrý party lidí. Pak se mi tady líbí samozřejmě krajina, ten pískovec je tady víceméně úplně suprové, dá se tady líst po krátké chvíli po dešti, tady dá dobře zalíst. Cest je tu mraky, věží je tu hodně. Nejsou tady úplně vysoký ty věže, na masivy se tady vlastně taky leze a není tu signál. Není tu signál, takže to je taková úleva veliká, no. Tak a dobrá hospoda tady u Císaře. Těch návodů na tom YouTube je hrozně moc. Ale třeba Stape Davisová, ta tam to má asi 15 minutový video a prostě štejpuje, jako a to kdybych se učil, tak zaprvé se to nenaučím. A za druhé pak mám prostě takovouhle ruku určitě, jako. A ty whiteboyzáci, že jo, ty tam měli takový 5-minutový, tak jsem to podle toho obšlech a... Já myslím, že dobrý, ne, hele, hezký. Je to takhle dlouhej, přísun nohy, no a nahoru, a jsi šel. Vím o ní dlouho jsem kolem ní chodil, jako vždycky kolem nějaký důležitější cesty, ale nikdy na ní nebyla moc podmínka, jako vždycky byla buď proteklá, protože proteká hodně voda, na podzim už se mi do toho třeba nechtělo a letos jsem si řekl, že už to musí to, jak jsme tady měli jako sešlost, tak jsem do toho naběh, no. A poprvé se to nepovedlo teda, no. Byla tam nějaká kocovinka, nevymlouvám se na ní, ale to, no. Takže to bylo kvůli tomu, že jsem to asi nějak neprošel na poprvé, no. Tak vybral jsem si ji, protože mám rád spáry. A tohle je jedna ze těch dominantních spár, no, tady u nás na Pískovcích. Začíná to takovou neúplně půvabnou trhlinou, která je trošku lámavá, většině zavohlá, ale nic těžkýho. Vlastně to se doleze pod ten strop, kde je jediný kruh, ten se cvakne úplně v pohodě. Pak se vlastně už vidí celý ten dach a tak tam vlastně chce se nadechnout a dolíst té první smyčce. To jsou takový ne úplně dobrý žáby, ale člověk, když si s nima pohraje, tak jsou dobrý. Cvakne se první, doleze se k ní zhruba pasem, dá se dobrá žába a dají se cvaknout ty další smyčky. Pak už zase se leze přes nějaký žabky a leze se dál s párou, stále v převisu na výlez toho stropu. Který pro mě je nejtěžší, je tam potřeba zabrat za jednu žábu, je to dlouhý krok, dá se tam jakoby nohy, jako můžou se ti tam stát, že ti tam vypadnou, ale vrátíš se. A je tam dlouhý nátah do takového chytu, kde vlastně ve známém filmu Ostrov čarodějů prcas visí za jednu ruku, na frajera ještě máďuje, tak to si upřímně nedokážu představit tam za tu jednu ruku viset. Ale budíš, dobrý, no. A člověk, když se tam jakoby vyhoupne tělem, tak tam pak strčí levý koleno, kde je takový klínek, rozšíření té spáry
A vlastně v tu chvíli už má vyhráno, tam už si to pak dá nějak vylézt nahoru. A zase nohu do spáry, aby tě to nevymáčklo. No jo, Jirka, ten má sílu jako blázen, to. Já bych tam vysel za obě šápy a byl bych ještě na upadnutí, jo. No a vylezeš na ten balkonek, tam vlastně cesta ještě nekončí. Takže člověk, když je tam trošku už jakoby vysílený a tohle, tak je tam ještě takový nepříjemný, ale nicméně lehkej doles. Ale už to je zadarmo, takže to už vlastně není nic hroznýho. Autor této cesty je Prcás, Jirka Slavík, a tu cestu udělal v roce 82. A když jsem se s ním bavil, tak tu cestu poprvé prošel on-site, dal to s tejpou, s kobercovkou, a tehdy ještě se mohlo magnézium, nebo tolerovalo se, takže ještě s magnéziem, což si nemyslím, že to má nějaký velký vliv na tu spáru, ale budíš. A víceméně dal tam jednu smyčku, ta vlastně pak při slanění sundál, protože nepodporuje nechávání materiálu ve stěnách. No, teďka jsou tam 4 erární smyčky, víceméně všechny dobrý, a jako nebejt tam, tak si myslím, pro mě osobně je to dost těžší, jako no, protože to zakládání tam bude asi trošku složitější. Ty vole. Název této cesty je stejný jako americká spára, která se jmenuje Separate Reality. Byla vylezena Ronem Kaukem v 78. roce. Ta cesta americká má vlastně víc přelezů solo. Vlastně ty první měl Wolfgang Gillich, Heinz Zak, Dean Potter, no, a to jsou vlastně ty první 3, co to jakoby solo přelezli. No. Tady u té český nevím. Ten název byl jasný. A když jsem pod tu stěnu přišel, nebo pod ten převis, tak jsem si říkal, to je Separate Reality, protože jsem to měl nakoukaný z těch katalogů. A říkal jsem si, uděláme si tady prostě naše Separate Reality. Když do té spáry v tom Yosemitu vlezeš, tak seš tam úplně sám, prostě v obrovském stropě, proťatej nějakou puklinou, a ono to má ještě takový další takový aspekt, že tou spárou vidíš do nebe, protože ono to je taková deska, která je puklá, a vlastně tou spárou vidíš nahoru do nebe. A takže to je taková ta soukromá realita nějaká, že tam máš takový pocit soukromí. Zjistil jsem, když jsem pak přelejzal originál v Yosemitu, že to naše je teda těžší jako, a hnusnější teda samozřejmě. Nemá to takový efekt, ale nicméně je to dle mého soudu, aspoň tady v těch Labských Pískovcích, největší stropová spára, která se tady dala najít. Jako, že jo. Tak já jsem dneska spokojený, já jsem jako rád, že to proběhlo úplně čistě, jak jsem chtěl. Jsem rád, že se mi tam povedly nějaký gestíčka. A jako přišlo mi to prostě úplně něco jiného, než když jsem tohle spal první, jako no, to rozhodně. No. Chce to taky líst, samozřejmě tu spáru si to chce vyhlídnout někdy na podzim, je úplně ideální čas, když je chladno. Zase na ten podzim už je často vlhko a ta spára je hodně často zavlhlá, no, takže to není úplně ideální. Není jakoby takhle přes léto, je to prostě když svítí, tak je to celý den na sluníčku a je to peklo, no. Na posledce míle se já.
Málo. Málo. 2018 jsem jedinej. 2017 zatím. Tady. Nic víc asi nechápu, jak to říct dál. To jsou těžký otázky, ty vole, mám jenom, já mám výučňák jenom, ty vole. To je standardní lezecký vybavení, ty vole. Jsem si rozřídnul ruku teda. To bylo fajn. To je předovolenou, bejč. Nechci, to se bojím, tady ty je to silnější. Jo, ale jsi si uříznou teda. Ty vole.